tohle, co právě koukáte, je naprostá a nutno říct, že uchvatná, nesmyslná věc. Kdybych to sám nezměřil a netočil, nevěřil bych tomu. Takhle rychlý Cinebench test jsem snad měl na Fredry plus 32 jádry za desítky tisíc korun, nebo na hodně přetaktovaném Ryzen 9. Ne na konzumním procesoru s cenovkou kolem 12 tisíc korun, 20 jádry, taktem 5 GHz a spotřebou 125 W. Tenhle render zpracovává nový Intel Core Ultra 7265K, který jde aktuálně do prodeje a je nastávající odpovědí Intelu na chipletovou architekturu od AMD. Uznávám, že jsem se asi jako každý v posledních letech nechal zlákat platformou AMD a jejich chipletovou architekturou Ryzen. AMD se podařilo zvýšit počet jader, takt, rychlost sběrnicí a přinést velkou sílu s dobrou cenovkou. Najednou se lidem zase vyplatilo upgradeovat a díky tomu se posunul i celý gaming. Intel od uvedení Ryzenu pracoval na své vlastní nové architektuře, která vychází z jiného principu než chiplety. Intel volil dlaždicovou strategii a dnešním dnem tak Intel pokládá základy, stejně jako to udělal Ryzen před lety, nové řady procesorů, které mají dobít svět. S bohem označení Intel Core i5, i7 nebo i9. Řada procesorů Arrow Lake se označuje Intel Core Ultra. Nejslabší verze nabízí 14 jader, zatímco ta nejsilnější jich má 24. Dnes budeme zkoušet takovou zlatou střední cestu, tedy Intel Core Ultra 7 265K, 20-jádrový procesor bez hyperthreadingu, za to se silou, kterou si chce podat jak poslední vydání Intel Core i9 14900K, tak i poslední aktuálně dostupný Ryzen 9 9950X. Intel se dušuje, že je nový procesor silnější o 15% než zmínění konkurenti. A ještě aby toho nebylo málo, tak i úspornější. Konečně se někdo zabývá taky vatáží a zahříváním, že jo? Představte si to. Celkem 20 jader s maximální frekvencí až 5,5 GHz. Moderní 3-nanometrová výrobní technologie Arrow Lake poskytuje 20 linek PCI Express 5.0, 16x pro GPU, 4x pro SSDčka a PCI Express 4.0, 4x pro druhé SSD. Moderní integrovaná grafika je odvozena od samostatných grafik Intel Arc Alchemist. A ještě také Intel poprvé integruje NPU, tedy neurální procesovou jednotku, což by mělo umožnit lepší správu AI aplikací a vyšší výpočetní výkon bez nutnosti externích řešení. To mělo. Je důležitý. Než se ale dostaneme ke grafům, datům a obecně důkazům, zda nás čeká další procesorová revoluce, musíme začít od začátku. Jako vždy, cesta k tomuhle počítači je lehce komplexnější. Nebýt našeho hlavního partnera tohoto videa, vůbec bychom nemohli nový procesor otestovat. Takže vás jistě nepřekvapí, že video, byť není placeno Asusem, tak je to právě Asus, kdo zařídil komponenty, až teda na pár výjimek, a kdo nám procesor nejen zaslal, ještě než půjde do prodeje, ale tak zrovna poskytl důležitou desku, základní desku. To, aby ten procesor jsme mohli vůbec odzkoušet. Chtěl bych jen dodat, že pro naše médium je jednak čest zkusit něco mezi prvními, ale hlavně nás to i baví. Tak pokud baví naše videa i vás, tak nezapomeňte dát odběr našeho kanálu, ať vám neunikne třeba pořádný test PlayStation 5 Pro. Už se to blíží. A teď tedy příběh. Povolávám Fiolu z nedaleké minulosti. Fiolo! Lidi, nebudu to dlouho protahovat, já dneska nemám moc času, ale dneska zároveň dorazil velký balíček. A prý ho musím před váma otevřít. Prosím vás, jo, je to od Asusu. Je to taková velká bedna. Je to součástí videa, který natáčím. Pardon, že budeme přeskakovat v čase. Prý by mělo jít o něco mega luxusního. Jaký počítač prý, jo. Takže připraveni? Já jo. Nový komponenty, lidi. Dostal jsem od Asusu dopis, já vám ho přečtu. Zdravím, Fiolo. Přeji ti jménem společnosti Asus příjemné testování nové platformy od Intelu ve spojení s těmi nejlepšími komponenty od ROG, Republic of Gamers. Nová Intel Z890 rozhodně bude dobře sloužit jak na poli gamingu, tak na poli pracovním, a to přesně potřebujete mít v Indianu stále aktuální. Já jsem rád, že Asus s náma souhlasí, víc to donásypte. To z něho nenažraně, že jo? Tak stejně, víc to donásypte. Doufám, že i samotné balení Premium Boxu zaujme nejen tebe, ale i diváky vašeho kanálu a sociálních sítí. To nám posílá Michal. Michale, moc ti děkujeme za celý tým Indiana. Rozhodně si to užijeme. Teď prosím vás, co je v tom balení? V balení je high-endová základní deska ROG Maximus Z890 Hero. Má všechno, na co si jen vzpomenete. 6x M2 slotů, s tím, že jeden má podporu PCI Express 5 a zbytek PCI Express 4. Sloty mají jak podporu Q-Latch, tedy zachycení, při kterém nepotřebujete šroubovák, ale hlavní modul má dokonce Q-Slide, který se přizpůsobí velikosti SSDčka, tak i Q-Release. Q v tomto případě znamená Quick,
což fakt je, potvrzuju to. Navíc na tuhle desku pojede nákupní akce Cashback, kdy můžete nějakou část penízků získat zase zpět. Pak je tady All-in-One novinkový chladič. Jako, že chladí novinky, nebo jako, že je nový? Předpokládám, že je nový. All-in-One novinkový chladič ROG Ryujin 3 Extreme. Prostě vás, Ryujin, nebo Ryujin, já nevím doteďka, jestli se vlastně říká Ryujin, nebo Ryujin, nebo Ryujin. A zase ano, ROG Ryujin 3 360 ARGB Extreme je opravdu skvělé chlazení. Tentokrát je možná i pro Intel Core Ultra lepší, než kdyby mohl být. Jednak to chlazení je příjemně tiché díky svým větráčkům. Tady malá vsuvka, můžeme mimochodem pochválit toho, kdo vymyslel bezdrátové propojení větráčku. Protože to je naprosto geniální a odteď to chci všude. A jednak má hezkou obrazovku, která má dokonce 60 Hz, takže animace vypadají konečně nesekaně. Jedná se o kosmetický detail, ale pro spoustu lidí důležitý. Na druhou stranu místo GIFu si ale můžete nechat zobrazit zajímavé informace jako teplotu procesoru, aktuální vytížení systému nebo další pro vás důležité senzory. A taky 2x 24 GB CUDIM DDR5 paměti. To jsou ty nové ramky, které není úplně jednoduchý popsat, protože oni mají něco, čemu se říká časový ovladač. CUDIM v tomto případě značí typ modulu, který zajišťuje lepší integritu signálu. Protože o časování nerozhoduje vyloženě jen deska, ale i sami ramky, což zlepšuje stabilitu, můžeme mít i vyšší pracovní frekvence a tím dosáhnout vyšší rychlosti. My jsme dostali na vyzkoušení nebinární G-Skill Trident 8200 MTS. Je to kit se 48 GB RAM. Možná si říkáte, proč ne 64, proč ne 32? Ono se zjistilo, že 48 GB RAM je taková zlatá střední cesta mezi tím, kdy chcete třeba na tom počítači pracovat a zároveň si zahrát třeba hru v nějaký lepší kvalitě. Deska má taky technologii Nitro Path, takže umí zvýšit rychlost díky lepší kvalitě signálu a bezpečnějšího taktování. Došlo i k výraznému posílení slotů, jsou robustnější a bytelněji připevněny. Technologický sféře tohle je ekvivalent Ferrari proti třeba Škodovce, nějaký jednoduchý, ledný. To je fakt. Od našeho dalšího partnera Samsungu jsme dostali nový 1TB Samsung 990 Pro. A to ve verzi bez chladiče, byť se ženete v obchodech i verzi s chladičem. Asi vám došlo, že z tohohle počítač jen tak nesestaví. Takže to máme desku, procesor, ramky od Asusu, SSDčko od Samsungu. Zbývá rozhodnout se se zdrojem, grafikou a skříní. Máme tuhle krásnou krabici. Je to korzárovská speciální krabice, kde si můžete vyměnit tyhle ty krytky a všechny věci nakonfigurovat. A samozřejmě je cool v tom, že podporuje různé konfigurace, což se nám teď hodí, protože já vlastně nevěděl, kolik těch komponent bude, jak budou veliký a tohle co bude extrémně super. Jak už to tak při sestavování počítačů bývá, ne vždycky jde všechno úplně geniálně. Řekl jsem na začátku, že použijeme tuhle tu Corsair krásnou krabici, taky nepoužijem, protože není ATX-ková. Jo, sorry Corsair, měli jste poslat ATX-kovou krabici, my jsme vám řekli o ATX. Takže Corsair je ze hry, ale to neznamená, že my jsme ze hry. Recenzujeme docela pravidelně různé krabice, různé kejsky právě pro počítače a některé nám zůstaly ve studiu, jako třeba tahle. Endorphy 700R, ta je dobrá. Ta má dobrý airflow, má USB 3, koukám, Cčko, bude to všechno v pohodě, jenom nemá to dřevo. Kdo by potřeboval dřevo, černé skříně se mi stejně líbí nejvíc. Já jsem opravdu nechtěl žádat, aby jsme všechno měli zadarmo. Protože upřímně řečeno, těch věcí dostáváme od výrobců fakt hodně. Jestli jde o to, že jsme dostali tyhle ty komponenty, které je těžký docela získat a je to velká věc, když si vážíme, tak je úplně nejmenší problém pro nás udělat to, že si prostě nějaký tyhle ty komponenty koupíme. A já jsem vybral, doufám, že přišli správně, jo? A, samozřejmě, já jsem vybral tomuhle počítači GeForce RTX 4080 Super, která je z řady Asus ProArt, což přesně by mělo být kompatibilní a připravený pro tuhletu mašinu, kterou budeme stavět. Vzal jsem tuhle grafiku a pak jsem vzal už oskoušený Asus zdroj. Asi bychom si vystačili se 750, možná 800, ale byl ve slavě. A víte kde? To neuvěříte. Tohleto jsem koupil na smartlity.cz, jo. A to není ani placená propagace teďko, ale váží se k tomu ten příběh, který vám chci říct.
protože já to nekoupil na Smarty.cz poprvé. Včera večer mrknul jsem na účet, říkám, jasně, tohle můžu koupit, budou mi chybět zdroj a grafika, jdem do toho. Koupil jsem to, objednal u Alzy. Já věděl, že mi dorazí tyhle věci, vím, že musím udělat rychle video, ale Alza se rozhodla, že posouvá datum odevzdání těch věcí o den, o dva, o tři. A zeptal jsem se podpory, hej, tak mi to neposílejte do Alza boxu, pošlete mi to do Holešovic, na váš showroom, kde to je mimochodem obojí skladem. Víte, co jsem dostal za odpověď? Že to nelze, že mám jít reklamovat, respektive nechat si vrátit peníze. A víte, kdy vracejí peníze? Za 3 dny. Smarty? Víte, kdy jsem to objednal? Před 2 hodinama. A neusel jsem nikam, takže upřímně řečeno, pokud někdo z vás má pochybnosti o Smarty.cz, o tom, že se nesnaží být dvojkou na trhu českým, tak určitě já mám svýho favorita. Miluju za to zaplatit. Za tohle, to je prostě, to je ono, rozumíme si. Jo, pak už to byla jen otázka času, než došlo k prvnímu úspěšnému spuštění. Rychlý BIOS update, projít nastavení, nainstalovat Windows a je čas na testy. Intel Core Ultra 7 265K jsem testoval s lehkým přetaktováním na 5,2 GHz. A to ještě ne na všech jádrech. Intel má už nějakou dobu rozdělený procesor na E-Cores a P-Cores, kdy právě performance jádra jsou pro složitější instrukce a úlohy a Ečko, efficiency, se starají o subrutíny a zajišťují svižnost celého systému. Když však jde o syntetické testy nebo o herní testy, tak každé jádro připojuje ruku k dílu. Aby vám čísla něco řekla, grafům jsem přidal kontext podoby porovnání všech testů s dalšími sestavami. Jednak Intel Core i9-9900KS, velmi oblíbený procesor, následně AMD Ryzen 9 7900X a taky AMD Ryzen 5 5500 pro zasmání. Je důležité říct, že všechny zmíněné procesory jsou neporovnatelné mezi sebou úplně jednoduchým způsobem a argument, že testuju proti sobě Davida a Goliáše, tady platí. Nicméně ne u ceny, hlavně u Ryzen 7900X nebo pak i Ryzen 9950X se drží kolem ceny 15 000 a dnes testovaný Intel Core Ultra 7 je naopak za 12 000, takže měříme i poměr ceny a výkonu. Mé testy nemají tuhle chvíli být úplně fair, jen poskytují orientační přehled o síle procesoru, dobře? Samozřejmě by bylo nejlepší proti Core Ultra postavit Ryzen 9000X3D, ale ten dorazí až 7. listopadu, takže hele, dělal jsem co můžu, ale cestovat čas se neumím, takže věřím, že mi tohle to uznáte. Ale podívejte se na ty výsledky. Novější demo Steel Nomad v testu získalo krásných 6594 bodů. Time Spy je na tom neskutečně dobře. Vrazit do té sestavy RTX 4090, tak bych možná soutěžil o první místo v žebříčku. 26141 bodů oproti 18 tisícům už je docela znatelný rozdíl. A co pak ten Cinebench, který jsem zmínil na začátku? Nejde o to, že je rendering rychlejší než na Threadripperu, já jen opakuju, to co vidíte je fakt nesmysl. A nejvíc je to vidět, když dám takhle všechny Cinebench rendery vedle sebe. Podívejte se na to. Já tomu nerozumím. A to si vemte, že stále zkoušíme Intel Core Ultra 7 a ne 9. Jaký výsledky by měl ten? A docela přitom i šetří energii. To ale hráčům rozhodně nebude stačit. Co takové skóre ale znamená? Pro vás jako běžné uživatele nic moc. Výkon v Cinebench nám dává jen pomyslné povědomí o produktivitě procesoru. Je evidentní, že výkon procesor má. Ale jak ho umí utilizovat Windows, jednotlivé programy a hry, to už je spíš na vývojářích. Sám Intel zmiňuje, že ne vždy dosáhne nový procesor vyloženě lepších herních výsledků, protože je procesor zaměřený nejen na výkon, ale i na efektivitu, tak tím samozřejmě dochází jen k malému navýšení. Nejnovější verze Shadow of the Tomb Raider dosáhla na 4K ultra krásných 159 FPS. Bez upscalingu. Pozor, bez DLSS-ka. Je jasné, že to táhne i ta grafika. Těch pár FPS navíc je ale vykoupeno daleko menší spotřebu elektřiny. Celý počítač jel na 400 W, což je řádově méně, než co se stejným výsledkem vytlačily ostatní sestavy. Bylo jasné, že jsem musel najít taky nějakou hru, která využívá hlavně CPU. A částečně jsem našel. Alan Wake 2 je opravdu náročnou hrou. Na téhle nové sestavě se drželo absurdní 4K Ultra s ray tracingem v nativním rozlišení krásných 25 až 30 FPS. Což bylo stále hratelné. Což se nedá říct o Ryzen 9, kde jsem získal 17 FPS a na i9-9900KS pak vyšlápla 15 FPS. Jo. Jaký má smysl testovat ten Ryzen 5 s RTX 4060? Na tomhletom rozlišení, s tímhletou konfigurací, jo, je to pitomost, ale když už jsem to dělal, tak... Proč ne, že jo? Tak si dáme rovnou i Cyberpunk, ne? Benchmark dosáhl na krásné hodnoty, které bych tak nějak
od moderního CPU s grafikou čekal. 27 FPS, 55 QHD. Samozřejmě se zapnutým DLSS nebo FSR jsou ty hodnoty klidně i ve stovkách FPS, ale opět, snažíme se dostat procesor do kolen. A to tak, aby makal, ne aby za něho odmakala všechno AI. Horizon Zero Dawn je vydařený port. Je i dobře optimalizovaný. Ve 4K Ultra drží krásných 110 FPS, ve QHD i více. Otestoval jsem tak třeba i The Finals. To kvůli fyzice, ale jak se ukázalo, většina hry je počítaná na grafické kartě, takže na obou hlavních sestavách jsem dosáhl prakticky stejného výsledku. 4K Ultra, 80 až 90 FPS. Klesalo to, stoupalo, znáte to. To rozhodně není žádné zklamání, jen prostě od Intel Core Ultra nečekejte vyloženě skok o desítky FPS. Takže hry jsou na tom tak, že se dají hrát. Moc výkonu navíc prostě nedostanete. Jiná situace je, pokud máte o něco ještě starší počítač a celou dobu vyčkáváte, až se objeví něco opravdu výkonného, co stojí za vaše peníze. Zde už je to něco jiného a možná bych do té kasičky sáhnul. Přeci jenom to, co si ukazujeme, je za 12 000, což pravděpodobně bude i méně než aktuálně nová řada Ryzenů, která přijde. Navíc, jakmile se podíváme na produktivitu toho stroje, tak to může vrhat úplně jiné světlo. Udělal jsem takové klasické testy a překvapili mě. After Effects Render našich šablon, což se počítá na CPU, počínaje přes podporu QuickSyncu a CPU Video Encoderu, až po vyšší responsivní chování aplikací, jako je Photoshop. Opravdu takhle hladce se mi dlouho s Photoshopem nepracovalo. Já vím, že mi to nevěříte. Já vím, že to je prostě v hlavě, možná u mě, placebo, ale já fakt nenašel žádný jiný počítač, kdyby Photoshop fungoval takhle dobře. Jak můžete navíc vidět, mám to natočený. Udělal jsem hned dvě náhledovky pro naše videa. Žádné glitche plátna, žádné probliky a hlavně to plátno reaguje rychle, což úplně neplatí jak pro můj MacBook, natož pak Ryzen pracovní stanici, kterou jsem stavil extrémně kvůli tomu. Mám navíc důkaz, že si to nevymýšlím a na poli produktivity Intel něco fakt udělal. Unreal Engine funguje totiž skvěle. Dokážu si hravě představit tuhle mašinu začít používat okamžitě na vývoj high-endové hry. To, co, na co jste dříve potřebovali opravdu výkonný počítače s mnoha jádry a vlákny, teď obstará bezvláknový procesor. Ale nemusíme zacházet tak daleko, můžu to dokázat i na něčem, co si hravě dokážete otestovat sami doma bez znalosti programování. Například u mého testu OBSka. Při renderování scén opět ve 4K rozlišení se počítá každá milisekunda. Máte několik možností, jak si scény nechat vykreslovat. Buď akcelerujete scény skrz grafiku, nebo skrze CPU. Když vše odkloníte na CPU, jako třeba zpracování obrazu capture karty, grabovací karty, nahrávací karty a necháte přes CPU streamovat nebo nahrávat záznam, tak tím riskujete propady snímků, špatnou kvalitu toho streamu. Encoder prostě nebude stíhat. Proto Nvidia přišla s NVENCem, tedy encodingem na kartě. OBS pak vůbec scény nespracovává na procesoru. O všechno se stará vaše grafika. Jenže při vypjatých scénách nebo při scénách s více kamerami hrozí záškuby, záseky, opět kvůli tomu, že třeba ty kamery mají velké rozlišení a je jich fakt hodně, takže musíte zpracovávat obraz opravdu rychle. Nyní má ale tento procesor vyhraněné místa, kde zpracovává decoding i encoding procesů videa. Pokud jste měli procesor s grafikou, tak to vlastně šlo tak nějak vždycky, ten Intel QuickSync se tomu říkalo. Ale až nyní je celý proces separovaný, protože QuickSync stále čerpal z výkonu procesoru, zatímco aktuální jednotky, které se starají o zpracování decodu a encodu, pracují opravdu separovaně, tudíž neovlivňují výkon hlavního procesorového jádra. Pro streamování ve vysokém rozlišení, třeba i to 4K, je to geniální věc. Navíc akcelerace AV1 nebo HVC kodeku přímo na procesoru je velkou výhodou. Nejen pro přehrávání teda videí, ale i pro jejich zpracovávání. Ten počítač šlape jako hodinky. Musím pochválit Asus za bezproblémovou softwarovou podporu. Konečně! Asus má nový design aktualizace ovladačů. Armoury Crate opět slouží ke kompletnímu nastavení barviček, taktů, tak i třeba pro sledování senzorů. Nic, co byste nezažili, nic, co byste na našem kanále neviděli. UEFI BIOS má už standardní Full HD rozlišení, což je taky příjemný. A snaží se na jedno místo přivést nastavení i pro naprosté nováčky, abyste se nebáli hrábnout si do taktování, protože těch prostě pár FPS si je Asus jistý, že dostanete. Jenom se nebát stisknout, zapnout třeba AI overclocking. Nejdůležitější je ale celková hodnota platformy a její budoucnost. Ta je, myslím, už teď velmi zářná. Myslím, intelácká platforma. Osobně totiž jsem největší kritik AI prvků, protože NPU jednotky, které ten procesor má, jsou tak nějak jako k ničemu. Ale možná jsem jenom hloupej a někdo chytřejší mi to třeba vysvětlí lépe v komentářích. Je pravda, že k NPU jsme nedostali žádnou dokumentaci, nedostal jsem žádný informace, žádnou ani vývojářskou dokumentaci, takže já vlastně ani nevím, jak bych mohl na NPU začít
pracovat nebo s ním pracovat. Spousta funkcí je totiž v režimu coming soon, ať už to jsou nástroje od Asusu, které by vám časem měly poradit, jak správně taktovat, nebo i ty od Microsoftu, které i přes přítomnost NPU jednotek stále fungují v cloudu. Ať už jsem se snažil jakkoliv, nedokázal jsem NPU jednotky jakkoliv využít, či je zapojit. Myslel jsem, že třeba takový Geekbench AI to dovede. Ale ne, NPU se na grafíku nehne ani o píč. Na druhou stranu to beru jako takový bonus k tomu procesoru, za tu cenu určitě. Ale tak já jsem většině nespokojený. Do AI se musí investovat, vše bude určitě časem, takže rozumím. Pokud máte počítač, který jste řadu let neupgradeovali, máte například zmíněný i9-9900KS, který osobně beru za skvělý procesor ještě i dnes, můžete i tak z upgradeu benefitovat. Možná nezískáte tak moc velké navýšení FPS ve hrách, ale za to dostanete nižší spotřebu, rychlejší produktivitu, tím pádem i reakční čas systém. A doufám, že se teď Intel neurazí, nebude se na mě zlobit, ale já věřím, že tohle je vlastně takový jejich nový začátek. A že tímto dnem Intel položil dlaždicové základy, na kterých bude stavět. AMD trvalo taky pár let, než si Ryzen takzvaně sedli a vychytali většinu svých much. Byť jich Intel má teď podle mě méně, než měl na startu Ryzen, dokážu si představit, jak hustá bude budoucí série 300. Moc krát děkujeme Asusu a Intelu za komponenty a možnost nový Intel Core Ultra 7 otestovat společně s tak prémiovou sadou hardwaru. Co si myslíte o výkonu celé sestavy vy? Uvažujete nad tím stejně jako já? Šli byste do toho hned? Nebo budete takticky vyčkávat? Ať už se rozhodnete jakoli, doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Ahoj.